Karlovy Vary si založili vlastní adventní tradici. V předvánočním čase se do našeho lázeňského města slétají andělé světlonoši. Průvod světlonošů je opravdu tradice, vznikla pouze pro Karlovy Vary, protože Karlovy Vary jsme si usoudili, že by rádi viděli nějaké anděly a také jsme se rozhodli, že bychom rádi toto město ještě více rozsvítili a přinesli mu více štěstí a radosti. A tak před 4 lety poprvé vznikl průvod světlonošů a od té doby se program rozšiřuje a myslím, že si už lidé zvykají, přicházejí rádi a letos i již po třetí bude zakončený průvod ohňostrojem. Průvod světlonošů nahrazuje lampionové průvody z minulých dob. Karlovarská specialita však dává akci náboženský ráz. Tomu odpovídá i repertoár doprovodných písní. Nejhezčí dárek si nadělil nám, tím, že jsi přišel dnes právě ty sám. Oh, oh, oh. Podívej, začíná vánoční bál. Dárek si nadělil nám, tím, že jsi přišel dnes právě ty sám. Světlonoš je opravdu anděl strážní, posel lásky, zdraví, pohody, optimismu. A to je to, co bychom chtěli lidem přinést ve vánočních svátcích. A hlavně jde o to, aby každý dokázal v sobě rozsvítit svoje světlo a svůj oheň. A proto ty andělé přichází, protože to je čas, kde andělé se zjevují a kde andělé jsou vidět.